Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Vítám vás všechny, bratři a sestry, na slavnosti seslání Ducha Svatého, kdy budeme prosit nejenom za vašeho pana faráře, za jeho uzdravení, ale také za právě Ducha Svatého pro celou církev. On je tím, můžeme říct si, oživujícím duchem. On je tím, který stmeluje, spojuje všechny křesťany na celém světě a nejenom křesťany. On je ten, který dává život. Na začátku mše svaté prosme sami za sebe, otevřme své srdce Kristu, vyznejme s pokorou své hříchy a prosme za odpuštění. Vyznává se všemohoucímu Bohu na vám všem, že často hřeším myšlením, slovy, skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Pannu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.
Bože, ty shromažďuješ svou církev ze všech národů a posvěcuješ ji svým svatým duchem. Sesílej hojnost jeho darů celému světu a společenství věřících provázej působením své milosti. Jako na počátku, když se začalo šířit tvé evangelium, prosíme o to skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení ze Skutků apoštolů. Nastal den letnic a všichni byli společně pohromadě. Najednou se ozval z nebe hukot, jako když se přižene silný vítr, a naplnil celý dům, kde se zdržovali. A ukázali se jim jazyky jako z ohně, rozdělili se, nad každým z nich se usadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit cizími jazyky, jak jim Duch vnukal, aby promlouvali. V Jeruzalémě bydleli zbožní Židé ze všech možných národů pod nebem. Když se ten zvuk ozval, hodně lidí se zběhlo a byli ohromeni, protože každý z nich je slyšel, jak mluví jeho vlastní řeči. Žasli, divili se a říkali: ti, co tak mluví, nejsou to všichni Galilejci? Jak to tedy, že každý z nás slyší svou mateřštinu? My, Parthové, Médové, Elamité, obyvatelé Mezopotámie, Judska a Kapadonie, Pontu a Asie, Frigie a Pamfílie, Egypta a libijského kraje Kyrény, my, kteří jsme připutovali z Říma, Židé i proselité, Kréťané i Arabové, slyšíme, jak našimi jazyky hlásají velké boží skutky. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen.
Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři, jenom pod vlivem Ducha Svatého může někdo říci, Ježíš je Pán. Dary jsou sice rozmanité, ale pouze jeden duch. A jsou rozličné služby, ale je pouze jeden Pán. A jsou různé mimořádné síly, ale je pouze jeden Bůh. On to všechno ve všech působí. Ty projevy ducha jsou však dány každému k tomu, aby mohl být užitečný. Jako tělo je pouze jedno, i když má mnoho údů, ale všechny údy těla, přestože je jich mnoho, tvoří dohromady jediné tělo. Tak je tomu také u Krista. Neboť my všichni jsme byli pokřtěni jedním duchem v jedno tělo. Ať už jsme Židé nebo pohané, otroci nebo svobodní. Všichni jsme byli napojeni jedním duchem. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Ježíš řekl svým učedníkům: Jestliže mě milujete, budete zachovávat má přikázání a já budu prosit Otce a dávám jiného přímluvce, aby s vámi zůstal navždy. Kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj Otec ho bude milovat. A přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Kdo mě nemiluje, nezachovává moje slovo. A přece slovo, které slyšíte, není moje, ale mého Otce, který mě poslal. To jsem k vám mluvil, dokud ještě zůstávám u vás. Ale přímluvce, Duch Svatý, kterého Otec pošle ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno ostatní, co jsem vám řekl já. Slyšeli jsme slovo Boží. Bratři a sestry, slavnost seslání Ducha Svatého, to, co jsme slyšeli v tom dnešním prvním čtení, kde v ten den letnic, ten 50. den po Velikonocích, apoštolové byli společně, setrvávali společně v modlitbě a najednou se ozval z nebe hukot a celý dům byl naplněn tím hukotem a ukázaly se jazyky jako z ohně a nad každým z nich se usadil, ale všichni byli naplněni Duchem Svatým, že začali mluvit cizími jazyky, jak jim Duch vnukal, aby promlouvali. Jak popsat ty duchovní skutečnosti, které se odehrávají, ale my pro ně nemáme té lidské řeči tolik potřebných výrazů. Duch Svatý, ten, který je, můžeme říct, zosobněním té lásky mezi Otcem a Synem. Ten, který dává život církvi. Církevní otcové přirovnávají Ducha Svatého k vodě. Tak jako teď jsme toho svědky, že jo, v těchto dnech, tak jako ten déšť padá a dává život, nebo voda padá v té podobě deště a dává život všemu živému, ať už rostlinám nebo živočichům. Bez té vody bychom umřeli, uschli. Ale v každé té rostlině se stává ta voda něčím malinko jiným. V každém člověku, v každém živočichu zase se stává ta voda něčím malinko jiným. Tak stejně tak Duch Svatý přichází, aby nás naplňoval tím Božím životem a aby nás dotvářel, můžeme říci, podle toho Božího plánu, podle toho Božího obrazu, který byl do nás vložen. Abychom dorostli do té krásy, kterou má Bůh s námi v úmyslu. A on je tím, který potom také sjednocuje, protože to je, můžeme říci, jakýsi smysl toho dnešního svátku. Nejenom ty narozeniny církve bychom mohli říct, ale především ta jednota v té různosti. Není to tak, že by všichni se najednou naučili jeden jazyk a mluvili jedním jazykem, ale naopak všichni v těch svých řečech rozumí tomu jednomu jazyku Boží lásky. Jazyk lásky Boží, to je to, co sjednocuje křesťany po celém světě. To je ten jazyk jednoty, kterým můžeme mluvit a kterým právě v tom dnešním světě může církev promlouvat k tomu dnešnímu světu, v kterém žijeme. A nejsme tady jenom proto, abychom vzpomínali, že tam někde před 2000 lety se odehrála tato událost. A
ti ustrašení apoštolové, kteří, jak jsme slyšeli v evangelích, tak často byli zamčeni ze strachu, najednou vyšli odvážně ven a najednou hlásali před všemi těmi různými lidmi, kteří se seběhli k tomu domu v Jeruzalémě, tak najednou hlásali vzkříšeného Ježíše, kteří ještě před pár týdny byli ustrašení, tak najednou mají tu odvahu, protože Duch Svatý je takto proměnil. Tak nejsme tady jen, abychom na toto vzpomínali, ale jsme tady proto, abychom si právě toho Ducha Božího vyprošovali. Abychom nejenom tady v kostele, ale všude tam, kde přicházíme, abychom toho Ducha Božího přinášeli, abychom do toho světa, který je takový zvláštní v těchto dnech, měsících, letech, ve všech těch konfliktech, ve všem tom rozdělení, kde najednou vnímáme, jak to rozdělení, které je často působením zlého, protože on je ten diabolos, ten ďábel, ten, který rozděluje člověka od Boha, jak už na počátku při tom prvotním hříchu, tak i potom lidi mezi sebou a i nás samotné rozděluje právě těmi hříchy. Tak abychom přinášeli toho Božího Ducha, který naopak sjednocuje. Toho, kterého, můžeme říci, Ježíš slibuje, jak jsme slyšeli v evangeliu, přímluvce, Duch Svatý, kterého Otec pošle ve jménu mém, ten, který znovu sjednocuje člověka s Bohem, jak jsme zpívali ve velikonočním exultetu, který znovu sjednocuje lidi společně, abychom společně právě vedení Duchem Svatým putovali do toho Božího království. A během toho putování, abychom tady něco společného vytvořili a co nejméně si ubližovali a co nejméně způsobovali nějaké zlo. A tak chceme prosit za nás, aby Duch Boží byl tím, který sídlí v našem srdci. Protože zase nebudeme si nic nalhávat. Často to není Duch Boží, který sídlí v našem srdci, že často je to duch závisti, lenosti, pohodlnosti, pýchy a duch světa, rozdělení, škodolibosti a nevím čeho všeho. Tak právě proto chceme prosit, aby Duch Boží byl tím, který je v tom našem srdci. Aby jeho pokoj, aby jeho síla, která překonává všechno to rozdělení, která překonává všechno to zlo, překonávala to zlo i v našem srdci. Aby z našeho srdce vyrůstala ta slova, myšlenky, skutky, které přináší pokoj a usmíření, odpuštění, naději. Všechno to, co tolik ten dnešní svět potřebuje. Prosme za proměnu Duchem Svatým, prosme za proměnu našich vlastních srdcí, prosme za proměnu vztahů, v kterých žijeme, prosme za proměnu společnosti, v které žijeme, protože jenom od nás a od Ducha Svatého je jediná naděje, která může dát spásu tomuto světu. Věřím v jednoho Boha, Především
se necháme vést jeho duchem. On nás učí a vše připomíná. Proto společně s důvěrou prosme. Prosíme za papeže a sbor biskupů, za jejich věrnost apoštolskému učení. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za všechny pokřtěné, za jejich víru, naději a lásku. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za všechny běžmované, za jejich živé svědectví o zmrtvých stalen. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za všechny tápající, za jejich odvahu nalézt pravdu. Prosíme za celý svět, za jeho obnovení Duchem Svatým. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za naši farní rodinu, za naši opravdovost a věrnost evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za drahé zemřelé, za jejich radost ve tvém království. Prosíme tě, Pane, také na úmysl této mše svaté za Jana a Marii Směl. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, nejvíš dobrý, pronikni paprskem Ducha Svatého každé lidské srdce a obnov svou milostí celou zemi, aby všechno tvorstvo chválilo tebe, dobrého Otce, skrze Krista, našeho Pána.
Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucí. Ať ji přijme ke své slávě spásy světa. Prosíme tě, Bože, kéž nás slíbený Duch Svatý naučí spojovat náš život s Kristovou obětí a uvede nás do celé pravdy skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Vzdávíme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali dík. Neboť ty s oletnicí dovršil dílo našeho vykoupení. A těm, kteří se v Kristu stali tvými dětmi, sesíláš svého svatého Ducha. V něm dáváš své církvi život, v něm tě lidé nacházejí, v něm tě vyznávají všechny národy a jazyky. A tak se ve světě šíří radost ze vzkříšení a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Tvého Syna, našeho Pána, pokorně žádáme a prosíme, dobrotivý Otče. Přijmi a požehnej tyto dary, tuto oběť svatou a nekrvavou. V jednotě s tvým služebníkem, naším papežem Lvem, s naším biskupem Martinem a se všemi, kterým je svěřena pravá, obecná apoštolská víra, obětujeme tyto dary především za tvou církev, svatou a obecnou. Po celém světě ji naplňuj pokojem, chráň, sjednocuj a veď. Pamatuj, Bože, na své služebníky a služebnice, které ti dnes připomínáme. Pamatuj také na všechny kolem shromážděné, vždyť jejich víru i zbožnost znáš. Za ně ti přinášíme a oni ti přinášejí tuto oběť chvály. Za sebe i za všechny sobě blízké, za život v bezpečí, za vykoupení a naději ve spásu a modlí se k tobě, Bože, věčný, živý a pravý. V tomto společenství slavíme svátek letnic, kdy se apoštolům zjevil Duch Svatý v ohnivých jazycích. A také uctíváme slavnou Pannu Marii, rodičku našeho Boha a Pána Ježíše Krista, jejího snoubence svatého Josefa, tvé svaté apoštoly a učeníky, Petra a Pavla, Ondřeje a všechny tvé svaté. Pro jejich zásluhy a na jejich přímluvu, ať nás vždycky a všude chrání tvá moc. Přijmi tedy milostivě, Bože, oběť svých služebníků i celé své rodiny. Dej našim dnům svůj řád a mír. Vysvoboď nás od věčné záhuby a připočti k zástupu vyvolených. Učiň, Bože, ty sám, ať je tato oběť v plnosti tvého požehnání tobě zasvěcená. Právoplatná a duchovní, hodná tvého zalíbení, ať se nám stane tělem a krví tvého milovaného Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on večer před svým utrpením vzal do svatých a ctihodných rukou chléb, pozdvihl oči k nebi k tobě svému Otci všemohoucímu, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává.
Po večeři vzal do svatých a ctihodných rukou také tento slavný kalich, znovu ti vzdal díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku požehnané smrti, slavného vzkříšení a na nebe vstoupení tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, obětujeme, Bože, ke tvé slávě my, tvoji služebníci, i tvůj svatý lid, dar svých darů, oběť čistou, oběť svatou, oběť neposkvrněnou. Svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy. Zhlédni na ně s vlídnou a jasnou tváří, přijmi je se zalíbením jako oběť svého služebníka, spravedlivého Ábela, jako oběť našeho praotce Abraháma, jako oběť z rukou svého kněze Melchizedecha, jako oběť svatou a neposkvrněnou. V pokoře tě prosíme, všemohoucí Bože, přikaž svému svatému andělu, ať ji přenese na tvůj nebeský oltář před tvář tvé božské velebnosti a nás všechny, kdo máme účast na tomto oltáři a přijmeme toto svaté tělo a krev tvého Syna, naplň veškerým nebeským požehnáním a milostí. Pamatuj také, Bože, na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli se znamením víry a spí s Pánkem pokoje. Do místa občerstvení světla a míru uveď všechny, kdo odpočinuli v Kristu. I nám hříšníkům, kteří ti sloužíme s důvěrou ve tvé velké slitování, dej podíl a společenství se svými svatými apoštoly a mučedníky, Janem, Štěpánem, Matějem, Barnabášem, Janem Nepomuckým a se všemi svými svatými. Neposuzuj nás podle skutků, ale přijmi nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré. Všechno posvěcuješ, životem naplňuješ, žehnáš a nám rozděluješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvážujeme se modlit. Ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu,
ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňují pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Hle beránek Boží, ten, který snímá hříchy světa. Šťastní, kdo jsou pozváni k hostině beránku. Pane, nezasloužil si, aby si k mě přišel, ale řekni jen slovo a má duše.
Bože, ty štědře rozdáváš církvi své dary. Dej, ať to, co jsme od tebe přijali, nepřijde naší vinou nazmar, aby v nás milost Ducha Svatého neustále rostla a duchovní pokrm, aby nám prospíval k dosažení spásy skrze Krista našeho Pána. Tak můžete se posadit. Ohlášky, tady ministranti. Přečtu. Dnes slavíme seslání Ducha Svatého, to všichni víme. Ve středu se budí, zda pan farář už se uzdraví a bude vše svatá nebo jen bohoslužba slova. To se asi dozvíte. A potom, ale není tam intence, v pátek, pokud bude mše svatá, tak bude v 6 hodin večer za Františku Sedláčkovou, manžela a zemřelé děti. A v pátek je také památka svatého Antonína Paduánského. Příští neděle mše svatá v 9 hodin na poděkování za dar zdraví, živou a zemřelou rodinu a budeme slavit slavnost nejsvětější Trojice. Svatou Stislavu si dnes odnese paní Vlasta Kristová, to je jedno oznámení, a druhé oznámení potom ještě, že v pátek je sluníčkové odpoledne, putování s charitou, a to v pátek 13. června od 2:30. Všechno bude potom v charitě v Jaktaři na ulici Přemyslovců, tak jako každý rok. Přeju vám krásný a požehnaný čas, kež všechny ty věci, které nás obklopují, nás nějakým způsobem přivádí k tomu duchovnímu, abychom viděli, že nejenom tady a teď jsme, ale že směřujeme do Božího království a Duch Svatý je ten, který nám pomáhá na té naší cestě, dává nám sílu, občerstvuje nás. K tomu si vyprošujeme Boží požehnání. Pane s vámi, schoďte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh Otec světa osvítil učedníky Páně, působením utěšitele Ducha Svatého, ať vás zahrne dáry svého ducha a naplní vás svým požehnáním. Amen. Ať oheň Ducha Svatého očistí vaše srdce a prozáří je jasem svého světla. Amen. Ať Duch pravdy, který různé národy sjednocuje ve víře, dovede také vás cestou víry k plnému poznání Boha. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý.